Kapitáne, viděli jsme hodně smutnou podívanou porážku 0-3. Jak bys to vyhodnotil? No tak, jako to se těžko hodnotí. Jako myslím, že se to nikomu z kabiny hodnotit nechce. Všichni jsme zklamaní. Vidím tam dvě příčiny. Když se podíváme na tribunu, tak tam máme půlku základní sestavy máme na tribuně, což samozřejmě snižuje kvalitu, kterou potom máme na hřišti. Uchylujeme se k jednoduchým nákopům a chybí nám síla vepředu a děláme chyby uprostřed pole a vzadu. A druhou příčinu, co jsem viděl, že všech nás 11, co tam nastoupilo, nechalo předsevzetí předzápasový v kabině a absolutně mi tam chybilo nasazení od nás všech 11, zejména v prvním poločase. A tam se ten poločas, ten celý zápas zlomil, protože Strašecí bylo kvalitativně na stejné úrovni. My jsme si šanci nevytvořili. Chyby, co oni vytvořili, když tam třeba jejich brankáři přeskočil balon nohou, jsme nedokázali potrestat. Oni naše chyby vzadu potrestali, proto jsme prohráli. Co znamená porážka 0-3 na domácím hřišti s posledním? Tak je to samozřejmě velice nepříjemný, protože teď jsme poslední my. Je to situace, která, myslím, zejména pro ty mladší kluky v kabině, kterých je naprostá většina, je psychicky svazující. Zdaleka si ten tým nedovolí to, co na tréninku. Přitom tréninková účast je dobrá, tréninky kvalitní, baví nás to. Tréninky připravené trenéry jsou výborné, ale nedokážeme to prodat na hřišti a myslím si, že zatím je zejména psychika a chybí nám ta zkušenost, která by se přes tu psychiku přenesla. Tak v tomhle zápase není moc co hodnotit, prohráli jsme 3-0 a zase jako předešlý zápasy, prostě nic jsme nepředvedli. Prostě není tam vůbec nic, to nemá s fotbalem nic společného. Čím se vysvětluješ? Tak vysvětlu. Kdyby jsem to dokázal nějak vysvětlit, tak to změníme, ale my si říkáme na každém tréninku před zápasem, ale prostě nic, to jsou jenom slova, prostě jenom si to říkáme a potom z toho nic nevyplyne. Čekalo se, že soupeř zatlačíme, že prostě bojovností, běháním, soubojem a se do toho dostaneme, ale to se nestalo. No tak samozřejmě, když to nejde fotbalově, tak by se to mělo zatlačit tou bojovností a víc těma soubojema, tak přesně to, co říkáš, ale ono prostě ten kádr je mladý, ty kluci třeba přišli z dorostu, tak jsem myslel, že to bude jezdit, že budou šťastní, že hrajou třeba divizi nebo vůbec, že si tohle to užijou, ale mi to přijde, že si jdou jenom, nebo vůbec se teďka mluvím za celý mančaft, prostě, že si jdou jenom zahrát, prostě tam není souboj, není tam vůbec nic, takže proto říkám, s fotbalem to nemá nic moc společného. Co pro nás ta porážka znamená? No, tak znamená to, že padáme na poslední místo, což a teďka si můžeme říkat furt, že si začneme příští zápas, nebo že, aby si to každý přebral, ale nevím, asi každý se musí podívat na to sám s očima. Já, když se na to podívám, tak to je tragédie, prostě podepsaný pod tím být poslední v divizi, se mi moc nechce. Takže po porážce 0-3 poprosíme o krátké hodnocení Martina Jandu. Martine, 3-0 porážka, co k tomu? No, k tomu asi není říkat nic, no hrozí prostě celý tým zklamal a prostě hráli jsme špatně a takhle se jako o záchranu nehraje a nevím, co k tomu říct. Protože v zápase, kdy hrajeme s posledním, vypadá hra našeho týmu v tomhletom, v této podobě? No, řekl bych jednoduše, že prostě nehrajeme jako tým. Prostě si nepomáháme, není tam nic, jako jak bychom si pomohli a prostě každý hraje na sebe, chce hrát jenom to svoje a prostě není tam nic navíc a prostě takhle se hrát jako nedá. No. V obraně dneska to nebylo ono, ty jsi tam byl na tom stoperu 3-0, 3 góly do prázdné branky, jak jsi to viděl? No, jak jsem to viděl, no, jako samozřejmě obrana 3-0, takže to je jako špatný samozřejmě, ale jako začíná to prostě, celý tým prostě brání špatně, jsme daleko od všech, je to prostě
a s tím pak jde jako těžko dělat, něco dělat, jako tam se odkopne balony, dva góly, jako odkoplí balony a hned v zápětí oni jenom ho odkopnou taky a on jde jako sám na bránu, no prostě, takže jako já si myslím, že samozřejmě obrana na to má svůj podíl 3-0, ale brání celý mužstvo. A vepředu v podstatě jsme neohrozili soupeře. No tak to už je posledních 7 kol, že jo, nebo prostě vůbec, jako dopředu nejsme vůbec nebezpeční, tam jako my se neprosazujeme nic, jako oni si vlastně můžou v klidu rozehrávat a já nevím, prostě v klidu vlastně hrajou, můžou dávat balony, náběhy oni dělají a prostě my jsme slaboučky dopředu, no. Diváci čekali nějaký tlak, že se dostaví ve druhé půli v závěru utkání, ale nebylo tomu tak. No nebylo dneska jako na co nějak jako se od něčeho odrazit, nebyl tam žádný moment, kdyby prostě nás to nějak nakoplo, aby jsme se pokusili to nějak zvrátit, prostě nic.